Ahoj kletičky, tady je Little Craft a vítám vás u dalšího dílu na Popcorn Craftu. Takže dneska, co bychom si tu mohli udělat? Já jsem to stihl. To by bylo zajímavý. Dneska bychom šli na spawn. Nechápu, proč píšu velkýma. Vítej na serveru Popcorn Craft. Dneska, když nevím, co dělat, tak do netru nepůjdem, tam jsou lagy jak něco, když se natáčí. Hop. Já mám nápad. Jdeme po creeperovi. Buď nás. Čiže je tu. Protože nemůžu se být. Tykáš. Fouknul tu creeper. Tak dáme home. Aby se se nezlobil. Musíme to tam rychle zaplnit. Co tam je? Jaká žunka? Kde máš línu, Vanko? Kde jí má? Vanko nemá línu. Ten je ale na nás lej. Ne, tady jich nemá. Takže dáme takhle. Tak dáme znova spawn. A zničil i portál creeper. To se mu nebude vyplácet. Takže Vanko, to určitě opravím. To je takový opravovač. Hopla, takhle to za chvíli nepozná. Necháme to na Vankovi. Hop. Kurňa, jak to tu je? Jaký žunka? Tak už někdo. Takže dobrý, jenom chčije. Já už jsem to sebral. To jsme neměli chodit na creepera. To byl rozumný nápad nechodit na creepera. Já mi to nevyjde. Takže Vankovi už to musí stačit, tady tu ťusnu nějak opraví. Nebo že bychom šli natěžit. Co to máme? Ale doufám, než sem bude Vanko, tak tu nebude za ten Bimidolban. Kecám, vím to jistě, Vanko. Tu bude tady, jako vždycky. Hop, to neskáče na jiný krop. Ale kytička už není. Uděláme si barvičku. Takže uděláme malý hokus pokus. Jo. 8 barviv. To je tak hezký. Ano, je to moc hezký.
Všem jablko. Co by jinýho? Flower. 14. To je slušný. Vede tady to někam. Jo, vede. Tady to je hráč jménem Vidžo, který už odstoupil, nevím proč, ale odstoupil. Že bychom mu to tu čurli. Hele, portál. Jdeme zhlídnout. A už se ven nedostanu. Ale debil. Usadíte si, že se tam dostanou. Ano, nevsázejte se, protože se tam dostanou. Takže vyskočíme a podalezeme, vememe, zbouráme, musíme si ji vyvlastnit a vrátit a nikdo nebude vědět, že jsme tu byli, víte, že je to chytrý, já tam jsem zase. Já jsem ale impík, možná tady to jumpnu. Ne, nejumpnu. Takže takhle. Nemáme ji, nemáme. Už ji máme. Ne. Rychle umé, ať to nikdo nezjistí. Já nic, já buzerant. Počkej, netýká se muzikant nebo buzerant, teďko nevím. Chceme se zabít od kaktus. Prý o kaktus, to je dobrý. Postavíme si, vymyslíme farmu na kaktus. Hop. A teďkom skač parkour. Skač. To... Skoro jsem byl mrtvej. Měl bych si dávat bacha. Jdeme pro žrádlo. Takový nešikovný. To si se mě dělá Vanko zranu. On tu nemá žrádlo. Jo, možná tu bude mít Cold Apple. To má jediný štěstíčko. Razesta, díky za půjčení. Nažer se. Takže kam k lápisu mu strčíme tady to, jo, můžu. Tak dneska by to byl konec.